síni marťanských králů. Přivítat východ slunce v kanionu Tarsis vyžadovalo vytrvalost, ostražitost a ochotu porušit nařízení. Matthew Crawford se ve tmě zachvěl. Topení v jeho obleku přešlo na nouzový režim. Oči upíral k východu. Věděl, že se musí dávat pozor. Včera to úplně promeškal, protože slunce vyšlo právě uprostřed jeho dlouhého a nepotlačitelného zívnutí. Žvíkací svaly se mu napěly, ale ovládly a dál poulil oči do tmy. A pak to začalo. Jako světla v divadle, když skončí představení. Náhlé rozjasnění, lokalizovaný záblesk modrofialové záře nad okrajem kanionu a najednou byl obklopen světlem reflektorů. Nastal marzovský den. Tma se během jediné sekundy stala pouhou vzpomínkou. Tento den, stejně jako 9 předchozích, ozářil Tarsis naprosto jiný, než byl posledních ospalých 10 000 let. Vzdušná eroze mohla v kameni vytvořit nekonečné množství vrtů, ale nikdy se jí nepodařilo vyřezat rovnou linii nebo dokonalý oblouk. Až lidské tábořiště pod ním přetělo klikaté rysy skal pravidelnými přímkami a křivkami. Tábořiště bylo všechno jen ne spořádané. Rozhodně se nedal nalézt žádný řád v náhodně rozmístěných objektech obytné kupole, přistávacího modulu, pásových vozidel, stop pásů a nejrůznějších zařízení. Rostlo jako všechny lidské základní tábory, naprosto bez rozmyslu. Připomínalo stopy v prachu kolem základy Tranquility na měsíci, jen ve větším měřítku. Základna Tarsis se nacházela na široké lavici zhruba na poloviční cestě k nerovnému dnu údolí Velké průrvy. To místo bylo vybráno pro poměrně rovné podloží, dovolující snadný výstup po mírném svahu k plochým pláním tarsiské plošiny a zároveň bylo pouhý kilometr od dna údolí. Bylo těžké určit, která z těchto dvou oblastí stála víc za průzkum, zda planina nebo kanion. Základna tvořila určitý kompromis. Výsledkem bylo, že průzkumné týmy musely buďto šplhat nahoru nebo slézat dolů, protože kolem základny nebylo vůbec, ale vůbec nic zajímavého. Dokonce ani vystupující vrstvy s aerologickými záznamy nebylo možné dosáhnout jinak, než po půlkilometrové jízdě pásovým vozidlem do míst, kam se Crawford vyšplhal, aby obdivoval východ slunce. Když kráčel zpátky k tábořišti, prohlédl si kupoli. Nikdo v ní stál. Skrze plast stěží viditelný. Nebýt černého obličeje, těžko by na tu vzdálenost poznal, o koho se jedná. Viděl, jak vyšla před kupoli a rozhlédla se po krajině. Pak si všimla jeho zářivě červeného obleku a ukázala na něj. Byla úplně oblečená, až na helmu, ve které bylo zabudované rádio. Věděl, že má malér. Žena se otočila a vracela se pro helmu, aby mu mohla pěkně zatepla vysvětlit, co si myslí o lidech, kteří porušují její nařízení, když tu se kupole zavlnila jako medúza. V helmě se mu ozval výstražný signál, nevzrušený a podivně konejšivý. Okamžik stál bez hnutí a díval se, jak kolem okraje kupole uniká takřka dokonalý prstenec prachu a plynů. Pak se rozběhl. Nedokázal odtrhnout oči od katastrofy, odehrávající se přímo před ním. Jen rytmické vyzvánění poplašného zvonku v jeho uších rušilo ticho. Kupole tančila, napínala se, pokoušela se uletět. Podlaha se uprostřed vzedmula a srazila černošku na kolena. V příští sekundě se nitro kupole změnilo ve vířící sněhovou bouři. Crawford se vrhl na zem a jako po klouzačce se řítil dolů. Přitom ještě stačil koutkem oka zahlédnout, jak lana ze skelných vláken, poutající kupoly ke skalnímu podloží, praskla. Kupola teď vypadala jako nějaká fantastická vánoční ozdoba, naplněná sněhovými vločkami a červenými a oranžovými poplašnými světly. Její vršek vyrazil k nebi a zvedla se i podlaha, držená posledním, nepřetrženým kotevním lanem na opačné straně. Nitrem se přehnal příval sněhu a prachu a pak se podlaha zase pomalu usadila. Veškerý pohyb, až na pomalé klesání stropu, odtlakované kupole, kopírující obrysy vnitřního vybavení,
ustal. Pásové vozidlo zastavilo vedle zničené kupole na kluském terénu tak prudce, až se málem obrátilo do protisměru. Ven vyskočily dvě postavy v takových oblecích a rozběhly se ke kupoli. Váhavě, jakoby neochotně. Pak jedna popadla druhou za ruku a ukázala na přistávací modul. Obě změnily směr a začaly šplhat po provazovém žebříku, který visel z boku modulu. Crawford byl jediný, kdo vzhlédl, když se uzávěr přechodové komory začal otáčet. Dovnitř se spěšně vecpali další dva lidé. Chtěli něco dělat a chtěli to udělat rychle, ale netušili, co by to mělo být. Nakonec tam jen tiše stáli, rozpačitě se dívali na podlahu a nevěděli, co s rukama. Jedna z postav si sundala helmu. Byla to statná žena, asi 30letá, s krátkými, zrzavými vlasy. Mete, my jsme přiběhli hned jak... Uvědomila si, jak je to očividné a zmlkla. Co je s Lůem? Lů to nestihl. Met kývl hlavou k lehátku, na kterém ležel muž, přerývaně oddechující do průzračné plastové masky. Byl na čistém kyslíku. Z uší a nosu mu crčela krev. Poškození mozku? Crawford přikývl. Rozhlédl se po ostatních ledech místnosti. Byla tam velitelka pozemních operací Mary Langová, černoška, kterou zahlédl těsně před katastrofou. Seděla na okraji lehátka Lua Pragera a bezmocně mi svírala hlavu dlaních. Svým způsobem na ně byl mnohem žalostnější pohled než na Lua. Nikoho, kdo ji znal, by ani nenapadlo, že se může propadnout do tak hlubokého stavu apatie. Za poslední hodinu se vůbec nepohnula. Na podlaze se krčil chemik Martin Ralston, zabalený v pokrývce. Na košili měl krev a zaschlé stopy po prudkém krvácení z nosu, které se mu podařilo zastavit teprve před chvílí, měl po celém obličeji i na rukou. Jeho oči však zůstávaly ostražité. Trhl sebou a podíval se z Langové, svého titulárního velitele, na Crawforda, jediného, kdo se zdál být dost klidný, aby se vypořádal se situací. Ralston byl rozený pomocník, užitečný, ale postrádal jakoukoliv iniciativu. Crawford se podíval na nově příchozí. Byly to rusovlasá ekoložka Lucy Stoneová McKillianová a Song Siu Lee, exobioložka. Obě stály ochromeně u vzduchové propasti, neschopný smířit se s realitou 15 mrtvých mužů a žen pod zničenou kupolí. Co říkali na Berousu? Zeptala se McKillianová. Hodila svou helmu na podlahu a unaveně se opřela o stěnu. Přistávací modul nebyl nejpohodlnější místo na schůzování. Všechna křesla byla namontována horizontálně, jelikož jejich účelem bylo tlumit přetížení při přistání a startu. Vzhledem k tomu, že modul stál nyní na ocase, činila křesla 90% prostoru modulu nepoužitelným. Všichni se tísnili na zadním kruhovém krytu, oddělujícím kabinu od plynových nádrží. Čekáme na odpověď, řekl Crawford. Ale klidně můžu shrnout, co nám řeknou. Není to dobré. Pokud před námi některá z vás netají zkušenosti s řízením přistávacího modulu. Ani jedna z žen se neobtěžovala odpovědět. Rádio v přídi modulu zapraskalo a pak se ozvalo zazvonění. Crawford se podíval na Langovou, která se ani nehnula. Vstál a po žebříku vylezl do pilotního křesla. Zapnul přijímač. Velitelka Langová? Ne, tady zase Crawford. Velitelka Langová je zaneprázdněná. Má moc práce s Lůem. Pokouší se ho zachránit. To je zbytečné. Doktor považuje za zázrak, že vůbec ještě dýchá.
I kdyby se náhodou probral, nebude už to ten člověk, kterého jste znali. Telemetrie neukazuje nic, co by připomínalo normální mozkové vlny. Potřebuji si promluvit s velitelkou Langovou. Zavolejte ji. Hlas velitele expedice Weinsteina byl uvyklý velení a byl asi stejně emocionální jako zpráva o počasí. Vyřídím jí to, pane, ale nevěřím, že přijde. Víte, tohle je pořád ještě její operace. Nedal Weinsteinovi čas odpovědět. Weinstein byl svou hodností uvězněn na Edgaru Rice Barrowsovi, kosmické lodi, která zůstávala na oběžné dráze, aby je ve vhodnou chvíli vyzvedla. Velitelem pod Kane, přistávacího modulu, který na sebe strhne většinu slávy, byla Langová. Mezi těma dvěma nepanovalo zrovna přátelství, zvláště když Weinstein začal uvažovat o naprosto konkrétním finančním přínosu, který pro Langovou bude znamenat skutečnost, že bude známá mnohem víc jako první žena na Marsu, než jako jeho podřízená. Sám sebe viděl jako druhého, Michaela Collinse. Crawford zavolal na Langovou, která jen zvedla hlavu a něco zamumlala. Co říkala? Máš tu zprávu převzít. McKillianová už plhala po žebříku k němu. Když se dostala nahoru, dodala tlumeným hlasem. Mete, ona je úplně na dně. Raději s ní teď moc nepočítej. Jasně, já vím. Znovu zapnul rádio a McKillianová mu přes rameno poslouchala. Jak Weinstein shrnuje jejich situaci tak, jak ji viděl on? Docela to odpovídalo Crawfordovu očekávání, až na jedinou drobnou výjimku. Když skončil, vrátili se dolů k ostatním. Stačilo mu podívat se jim do očí a pochopil, že není třeba ztrácet čas mluvením o možnostech záchrany. Neměl v úmyslu stát se vůdcem. Doufal, že se Langová co nejdřív sebere a sejme mu to břímě z beder. Mezitím mohl s něčím začít. Jemně se dotkl ruky McKillianové a kývl hlavou ke vzduchové propusti. Měli bychom je pohřbít, řekl. Křečovitě zavřela oči, aby zadržela slzy, ale pak mlčky přikývla. Nebyla to příjemná práce. Když byla asi v polovině, vyšla z modulu Song s tělem Lou Pragera v náručí. Shrňme si, co víme. Za prvé, teď, když je Lou mrtev, existuje jen mizivá šance, že se odsud dostaneme. Tedy pokud Mary nezastává názor, že nás může naučit všechno, co je potřeba o řízení pod Kane. Z těch instruktáží, které nám sem poslal Weinstein. Co na to říkáš, Mary? Mary Langová seděla na improvizovaném lehátku, na kterém ještě nedávno ležel pilot pod Kane, Lou Prager. Temenem hlavy se dotýkala aluminiové desky trupu modulu. Bradu měla opřenou o prsa. Oči měla napůl zavřené. Song jí dala na radu lékaře z ERB sedativa ze zásob jejich mrtvého doktora. Pomohli jí zbavit se neodolatelného nutkání začít tyčet a tlouct kolem sebe rukama i nohama. Její dispozice se však nezlepšily. Okolní svět ji v tuto chvíli nezajímal. Nebyla ochotna udělat nic a pro nikoho. Když kupole vybuchla a začal klesat tlak, Langová se rychle nasadila helmu. Potom se začala probíjet proti zuřícímu blizardu a vzdouvající se podlaze k místu, kde spali ostatní členové expedice. Všechen vzduch unikl v 10 sekundách, ale potom zase musela zápasit s klesající střechou, která ji přikryla průhledným plastikem. Až příliš to připomínalo jednu z těch nočních můr, při které se člověk pohybuje po kolena v řídkém bahně. Musela bojovat o každý metr, ale dokázala to. Dostala se ke svým druhům z posledních 6 měsíců právě včas, aby uviděla, jak její kolegové bezhlasně lapají po dechu a zatímco se horečnatě pokoušejí navléci takové obleky, krev jim stříká z nosu a uší.
Musela se rozhodnout, které dva nebo tři zachrání v těch několika okamžicích, co jim ještě zbývaly. Možná si mohla vést lépe, ale byla v šoku a napůl stále věřila, že je to jen zlý sen. Proto popadla nejbližšího, ze kterého se vyklubal doktor Ralston. Oblek už měl skoro na sobě a tak mu je narazila helmu a vrhla se k dalšímu. Byl to Luther Nakamura a nehýbal se. Co bylo ještě horší, byl oblečený jen napůl. Pragmaticky vzato ho měla přeskočit, aby mohla zachránit další, kteří ještě měli naději. Teď to věděla, ale nelíbilo se jí to, o nic víc než tehdy. Zatímco se pokoušela nasoukat Nakamuru do jeho obleku, dorazil Crawford. Prodíral se plastem, dokud nenarazil na vnitřní přepážky, kterými se prořezal laserem užívaným k splinování vzorků. Crawford měl čas přemýšlet o tom, koho zachránit. Zamířil rovnou k Lou Pragerovi a pomohl mu dokončit oblékání, ale už bylo pozdě. Nikdo nemohl říct, jestli by to dopadlo jinak, kdyby se ho Mary Langová pokusila zachránit jako prvního. Teď ležela na lehátku, nohy nedbale rozhozené. Pomalu zavrtěla hlavou. Jsi si tím jistá? Zeptal se Crawford, který doufal, že vstane a rozlobí se, nebo prostě něco udělá. Jsem si jistá, zamumlala. Víte, jak dlouho se na tom učil létat Lou? A při přistání nás i tak málem roztřískal na kusy. Já... zatraceně. Je to absolutně nemožné. Odmítám to přijmout jako konečnou odpověď, odsekl Crawford. Ale zatím můžeme zvážit ostatní možnosti, které by nastoupily v případě, že má Mary pravdu. Ralston se zasmál. Nebyl to hořký smích. Znělo to upřímně pobaveně. Crawford se na něj podíval. Alespoň jednu jistotu máme. ERB nám není k ničemu. Jistě, pomohou nám radami. Těch bude patrně víc, než nám bude milo. Ale záchranná výprava nepřichází v úvahu. To víme, přitakala McKillianová. Zmocnila se jí únava a nevolnost z pohledu na obličeje mrtvých přátel. Jaký význam má o tom mluvit? Počkej, moment. Ozvala se Song. Proč by nemohli? Chci říct, mají přece spoustu času, ne? Jestli jsem to správně pochopila, odlétají až za 6 měsíců kvůli nejkratší dráze, ale předtím... Ty toho o kosmických lodích moc nevíš, co? Zaječela mi Killianová. Song se však nenechala odradit. Vím dost, abych pochopila, že Edgar není skonstruovaný pro vstup do atmosféry. Nemyslela jsem, aby tu přistáli s celou lodí, jen aby nám sem poslali to, co potřebujeme. Což je pilot. Bylo by to možné? Crawford si zajel prsty do vlasů. Přemítá, co na to říct. Ta eventualita by měla být prodiskutována a prověřena. Osobně ji však považoval za krajně nepravděpodobnou. Máš pravdu, kývl. Co potřebujeme, je pilot. A tím pilotem je velitel Weinstein. Což představuje hned několik problémů. Je kapitánem lodi a nesmí je opustit. Právě to ho uvěznilo na Edgaru. Ale do chvíle, kdy bylo rozhodnuto, že nebude členem pozemního týmu, absolvoval spoustu tréninkových hodin na přistávacím modulu. Znáš Winnieho, ten by si nikdy nenechal utéct příležitost se blízknout. Kdyby si myslel, že je to možné, byl by tady jako na koni a s velkým potěšením by se stal naším statečným zachráncem. Pochopil jsem, že se pokouší dát dohromady přistávací zařízení s tepelným štítem z jedné z nákladních kapslí, s jejichž pomocí nám měly být doplňovány zásoby. Ale je to velice riskantní. Takové zařízení se nedá předělat jen tak na koleni. Ne, když má vydržet vstup do atmosféry rychlostí větší než 10 000 km. Proto si myslím, že na to můžeme rovnou zapomenout. Udělají to, ale až to budou mít hotové, Winnie do toho zatraceného krámu nevleze. Chce se stát hrdinou, ale má v úmyslu to přežít, aby si tu slávu mohl vychutnat. Nastala krátká výměna názorů mezi Song, Ralstonem a McKillianovou, týkající se možností záchrany. Čím déle to rozebírali, tím méně šťastně se tvářili. Nakonec museli souhlasit s Crawfordem. Tak to odsuneme do oblasti kompetence výlik motřičky a zapomeneme na to. Když k tomu dojde, fajn,
ale raději počítejme s tím, že nedojde. Jak asi víte, ERB pod Kane nejsou jediné existující kosmické lodě, které mohou doletět a přistát na Marsu. Další pár je ve stavu schválení kongresem. Winnie mluvil se Zemí a má za to, že bude dokončen a připraven k letu zhruba za rok. Druhá expedice sice byla plánovaná až za 5 let, ale dala by se uspíšit. Jako záchranná výprava by dokonce získala větší podporu. Ale bylo by třeba provést určité změny. Kdyby nic jiného, je třeba přidat 5 sedadel pro nás. Ale můžete se vsadit, že až se dozvědí, co se nám přihodilo, bude těch změn mnohem víc. Což může start posunout o dalších 6 měsíců. McKellianová už toho měla dost. Mete, o čem to tady k sakru mluvíš? Záchranná výprava? Zatraceně, víš přece stejně dobře jako já, že i kdyby nás našli, budeme už dávno po smrti. Pravděpodobně všichni zahyneme do roka. A v tom se právě mýlíš. Přežijeme. Jak? Nemám nejmenší tušení. Díval se jí přímo do očí. Neměla v úmyslu mu odpovídat, ale zvědavost jí přemohla. Tak to má být jen morální útěcha? Díky, ale tu nepotřebuji. Raději budu čelit situaci, jaká to opravdu je. Nebo skutečně něco máš? Obojí. Nemám nic určitého, ale vím, že přežijeme. Stejným způsobem, jako lidé přežijí vždycky. Tím, že si udržíme potřebnou teplotu, budeme jíst a pít. A k tomu bych ještě měl dodat dýchat. To je sice trochu problém, ale jinak na tom nejsme o nic hůř, než kteříkoliv trosečníci v těžkých podmínkách. Ještě nevím, co všechno přesně budeme muset udělat, ale určitě na to přejdeme. Nebo zemřeme, zatímco se o to budeme pokoušet, řekla Song. Nebo zemřeme, zatímco se o to budeme pokoušet. Zašklebil se na ni. Alespoň pochopila podstatu jejich situace. Ať už je přežití možné nebo ne, je nutné zachovat si alespoň iluzi. Jinak by si mohli stejně tak dobře rovnou podříznout hrdla. Nemuseli se ani narodit, neboť celý život není nic než více či méně zoufalý boj o přežití. Co vzduch? Zeptala se McKellianová stále nepřesvědčeně. Nevím, odpověděl jí žoviálně. To je vážný problém, že? No, asi 20 metrů pod povrchem dna údolí je vrstva permafrostu. Zasmála se. Skvělé. A co s tím máme dělat? Prohrabat se tam a rozehřát led svýma malýma růžovýma ručičkama? To nemá cenu. Crawford počkal, až projde celý dlouhý výčet důvodů, proč jsou odsouzeni k záhubě. Většina z nich dávala smysl. Když skončila, vyzvali měkce. Lucy, poslouchej se, co říkáš. Já jen... Vždyť ty se se mnou přeš na straně smrti. To vážně chceš umřít? Jsi tak pevně rozhodnutá, že odmítáš poslouchat někoho, kdo tvrdí, že můžeš přežít? Dlouho se na něj dívala mlčky, pak se rozpačitě zavrtěla. Podívala se na něj, pak na Song a Ralstna. Čekali. Začervenala se a usmála se na ně. Máš pravdu. Co uděláme nejdřív? To, co už děláme. Shrneme svou situaci. Musíme si udělat seznam všeho, co máme k dispozici. Později to sepíšeme, ale obecný výčet můžu udělat hned. Začal počítat na prstech. Za prvé, máme dost jídla pro 20 lidí na 3 měsíce. To znamená, že asi na rok pro nás 5. Při zavedení denních dávek možná rok a půl. Za předpokladu, že všechny zásobovací kapsle dorazí v pořádku. Navíc, Edgar je ochoten vyčistit spižírny a dát nám všechno, co sám nutně nepotřebuje. Pošle nám to ve 3 náhradních kapslích. S jídlem můžeme vydržet 2 roky, možná i 3. Za druhé, máme dost vody na to, aby nám vydržela na věky, pokud udržíme v provozu recyklaci. To bude problém, protože našemu reaktoru do 2 let dojde energie. Pak budeme potřebovat buď to nový zdroj elektřiny, nebo nový zdroj vody. S kyslíkem je to zhruba stejné. 2 roky maximálně. Budeme muset najít způsoby, jak s ním šetřit ještě víc než doposud. Jestli se dá zajistit z vnějších zdrojů, nevím. Co ty na to, Song? Napadá tě něco?
Song se zatvářela zamyšleně, přičemž se jí mezi očima objevily dvě vrásky ve tvaru vykřičníků. Možná by se daly využít rostlinné kultury Sedgara, kdyby se nám podařilo najít způsob, jak pěstovat rostliny v marzovském klimatu a nezabít je ultrafialovými paprsky. McKillianová vypadala rozlíceně, jako by měla každá správná ekoložka být. A co kontaminace? Zeptala se. K čemu si myslíš, že byla všechna ta sterilizace před přistáním? Chceš zničit celou ekologickou rovnováhu Marsu? V budoucnu už si nikdo nebude jistý, co jsou skutečné marsovské rostliny a co zmutované pozemské. O jaké ekologické rovnováze mluvíš? Odsekla Song. Víš stejně dobře jako já, že se zdejší ekologie rovná prakticky nula. Pár anaerobních bakterií, nějaký lišejník, obojí stěží rozeznatelné od pozemských forem. Přesně tohle mám na mysli. Jestliže sem importujeme pozemské formy, nikdy nebudeme schopni rozeznat rozdíl. Ale dalo by se to udělat, ne? S náležitou ochranou, aby nemohli proniknout ven, bychom mohli vybudovat hydroponickou farmu. Ano, to by šlo. Už teď mám v tom směru pár nápadů. Ale ještě si nepoložil hlavní otázku, která se týká... Zadrž, zarazili Crawford. Jen mi pověz, jestli máš nějaký nápad ohledně rostlin. V duchu její argumentaci vítal. Oba je nutila myslet tím správným způsobem a bránila je před smrtonosnou apatií, před kterou se museli mít na pozoru. Myslím, že tahle diskuze slouží svému cíli, který je přesvědčit všechny, že přežití je možné. Rozpačitě se podíval na Langovou, která mlčky přikyvovala. Před očima stále měla tváře mrtvých spolupracovníků a přátel. Chtěl jsem jen říct, že už nejsme expedice, ale kolonie. Ne tak docela, nechystáme se tady přece zůstat navždy. Ale při plánování z toho budeme vycházet. Naším současným hlavním problémem není jen ušetřit si zásoby do té doby, než přijde záchrana. Omezování přídělů nám patrně příliš nepomůže. Metody, které nás mohou zachránit, musí být perspektivnější, tedy metody využívané koloniemi. Abychom přežili 2 roky, budeme si muset vybudovat způsob života, který by nás udržel naživu prakticky libovolně dlouhou dobu. Budeme se muset přizpůsobit zdejším podmínkám, kde to bude možné, a přizpůsobit si je, kde to dovolí. Vlastně jsme na tom lépe než většina kolonistů minulosti, alespoň ne nějakou dobu. Máme velké zásoby všeho, co potřebujeme. Jídla, vody, nástrojů, surového materiálu, energie, mozků a žen. Bez těchto věcí by žádná kolonie neměla šanci. Chybí nám pouze pravidelné zásobování z domovské země. Ale dobrá kolonie se bez toho může obejít. Co říkáte? Souhlasíte se mnou? Něco v jeho řeči způsobilo, že Mary Langová zhlédla. Byl to reflex. Touha po přežití, podepřená celoživotním zápasem o místo nahoře. Znovu se v ní probudil a ona se posadila na posteli. Pak vstala. Přemohla působení sedativ a stála před nimi. Oči skelné, ale ostražité. Proč si myslíš, že ženy jsou přírodní zdroje, Crawforde? Zeptala se pomalu a zlověstně. No, řekl bych, že bez morální stimulace poskytované zástupci opačného pohlaví by kolonie chyběl základní popud k jejímu založení. Tak takhle si to myslel. No dobře. A myslel si ženy, dostupné pro skutečné kolonisty jako důvod, proč jít dál. Tohle jsem už slyšela. Je to typicky mužský pohled na svět, Crawforde. Znovu se jí vrátilo sebevědomí a přímo před jejich očima se měnila zpátky na velitele celé skupiny. Zhluboka se nadechla a poprvé toho dne byla zase úplně při smyslech. Takové úvahy teď ponechme stranou. Velitelem expedice jsem já. Oceňuji, že jsi to za mě vzal, když jsem byla... Jak jsi to říkal? Zaneprázdněná. Ale měl bys věnovat více pozornosti sociálním aspektům naší situace. Pokud je tu někdo komoditou, pak si to ty a Ralston, protože je vás míň. Časem z toho možná vznikne problém, který budeme muset řešit, ale zatím začneme pracovat jako jednotka pod mým velením.
Všichni se budeme snažit omezit společenskou soutěž o muže mezi ženami. Tak to musí být, jasné? Odpovědělo jí mlčenlivé přikývnutí čtyř hlav. Aniž dala najevo, že si toho všimla, pokračovala. Už od prvního okamžiku jsem uvažovala, proč si vůbec s námi, Crawforde. Pomalu začala přecházet po přeplněné kajutě. Ostatní mechanicky ustupovali z cesty, kromě Ralstna, který se pořád krčil pod přikrývkou. Jako historik? Jistě, to by byl skvělý nápad, ale poněkud nepraktický. Musím přiznat, že jsem se na tebe dívala jako na zbytečný přepych, něco jako bradavky na mužských prsou. Ale mýlela jsem se. Všichni lidé z NASA se mýleli. Tým astronautů bojoval jako šílený, jen abys s námi neletěl. Dost času při dalších letech, říkali. Byli jsme zaslepeni loajalitou k filozofii zkušených pilotů, uplatňovanou při prvních letech do kosmu. Chtěli jsme sebou tak málo vědců, jak jen to bude možné, a co nejvíce astronautů. Vůbec se nám nelíbila představa sebe samých jako převozníků. Myslela jsem si, že jsme v projektu Apollo dostatečně prokázali, že umíme zvládnout práci vědců stejně jako kdokoliv jiný. Považovali jsme tě za něco jako urážku, políček od vědců v Houstonu, který nám měl ukázat, jak hluboko klesly naše akcie. Kdybych jen tušil... Zmlkni, mýlili jsme se. Četla jsem ve tvých záznamech, že jsi dobrovolník na přežití. Jak odhaduješ naše šance, ale upřímně. Crawford pokrčil rameny. Její otázka ho přivedla do rozpaků. Nevěděl, jestli už je ten správný čas byť jen připustit, že by se jim to nemuselo podařit. Pověz mi pravdu. Velice malá. Je to víceméně problém vzduchu. Lidé, o kterých jsem četl, se nikdy neocitli v takové situaci, že by se museli starat, kde seženou příští doušek do plic. Slyšel jsi někdy o Apollo 13? Usmál se na ní. Zvláštní okolnosti. Krátkodobý problém. Máš samozřejmě pravdu. A při jiných dvou zbylých kosmických nehodách byly ztráty stoprocentní. Obrátila se a zamračila se na své podřízené. Ale my neprohrajeme. Pohledem je vyzvala, aby jí odporovali, ale nikdo se neodvážil. Uvolnila se a znovu začala přecházet po místnosti. Nakonec se znovu obrátila na Crawforda. Vypadá to, že v budoucnu budu muset hodně spoléhat na tvůj úsudek. Co myslíš, že bychom měli udělat teď? Crawford se uvolnil. Hrozné břemeno zodpovědnosti, o které nikdy nestál, zmizelo. Docela mu vyhovovalo poslouchat její příkazy. Abych řekl pravdu, sám nevím. Měli bychom si pořídit soupis všeho, co máme k dispozici. Myslím, že bychom s tím mohli začít rovnou. To je sice fajn, ale jsou mnohem důležitější věci. Musíme prohlédnout kupole a zjistit, co k čertu ten výbuch zavinilo. Ta zatracená věc by vybuchnout neměla. Je první svého typu, která to udělala. A navíc od spodu. Musíme zjistit, proč vybuchla. Jinak se vystavujeme nebezpečí, že přehlédneme nějakou skutečnost, která nás pořád ještě může zabít. Tohle uděláme jako první. Ralstne, můžeš chodit? Když přikývl, nasadila se helmu a vydala se k propusti. Tam se otočila a zamyšleně se podívala na Crawforda. Přísám, chlape, že kdyby ses mne dotkl elektrickým bičem, nemohl bys mne nadzvednout víc než tím, co jsi řekl před chvílí. Byl to úmysl? Crawford zachoval kamennou tvář. Úmysl? Možná jsem prostě mužský šovinista, nemyslíš? No, to se ještě uvidí, že?
Co je tohle? Song Xiuli klečela a prohlížela se asi stovku krátkých špiček, vyrůstajících ze země. Pokusila se poškrábat na hlavě, ale helma jí v tom zabránila. Vypadá to jako plast, ale mám takový pocit, že je to vyšší forma života, po které jsme Lucy a já pátrali včera. A chceš mi namluvit, že právě tyhle malé špičaté věci nadělaly díry do podlahy naší kupole? To neberu. Song vstala a protáhla se. Všichni pracovali velice těžce, aby vyprázdnili zhroucenou kupoli a odklidili všechno, co zakrývalo podlahu. Byla unavená a tak na chvíli vypadla z konceptu a na Mary Langovou se utrhla. Nechci ti namluvit vůbec nic. Odtáhli jsme kupoli a našli jsme pod ní špičky. To, že čouhali z děr v podlaze, je samozřejmě pouhá náhoda. Omlouvám se, řekla Langová tiše. Dopověz to, co jsi chtěla říct. Dobře, přikývla Song. Vůbec to nebyla náhoda. Ale ty díry v podlaze nebyly proraženy. Byly vyleptány. Čekala, až Langová namítne, že podlaha kupole je vyrobena z plastu, který je chemicky naprosto inertní. Ale Langová už podruhé stejnou chybu neudělala. Navíc měla nadání stavět se skutečnosti čelem. Tak, máme tady něco, co leptá plast. A na druhé straně to vypadá, jako by se to samo z plastu skládalo. Má někdo nějaký nápad, proč si to vybralo ke svému růstu zrovna tohle místo? Něco mě napadá, vmísila Semek Kilianová. Měla jsem v úmyslu provést výzkum, jestli zvýšená vlhkost v okolí kupole nebude mít vliv na spory v půdě. Víte, jsme tady už 9 dní a po celou tu dobu vypouštíme do atmosféry vodní páry, oxid uhličitý a také nějaký ten kyslík. Ne mnoho, ale možná víc, než se dá, v porovnání s nízkou koncentrací v okolí. Měníme životní prostředí. Ví někdo, kam se vylučoval vydýchaný vzduch z kupole? Langová pozvedla obočí. Ano, pod kupoli. Víte, vzduch, který jsme vydechovali, byl teplý, takže se tímto způsobem mohl ještě jednou využít k vyhřívání podlahy a snížení tepelných ztrát. A pod kupolí se srážely vodní páry. Tak, už je vám to jasné? Myslím, že ano, přikývla Langová. Moc té vody být nemohlo. Všichni víte, že tady se ničím neplýtvá. Než jsme vzduch vypustili ven, prošel několika stupňovou kondenzací, která ho vysušila na trout. Podle pozemských kritérií možná. Tady to byla úplná potopa. Dostalo se to k nějakým sporám nebo semenům v půdě a vyvolalo to jejich růst. Musíme si na to dávat pozor, když budeme používat něco z plastu. Čeho se to vlastně týká? Langová zasténala. Celé vzduchové propusti, například. Obličeje všech ostatních se protáhly. Za druhé, značné části našich obleků. Song, dávej pozor, abys na to nešlápla. Nevíme, jak je to silné a jestli by se ti to dokázalo dostat přes podrážky. Ale raději vsadíme na jistotu. Co na to říkáš, Ralstne? Myslíš, že bys dokázal zjistit, nakolik je to nebezpečné? Chceš říct, že mám určit rozpouštědlo, které ty věci používají? Pravděpodobně ano, pokud dostanu nějaký pracovní prostor a svoje vybavení. Mary, řekla Meg Kilianová, myslím, že bychom se raději měli soustředit na létací spory. Pokud tady nějaké jsou, znamená to, že je vzduchová propušť pod Kane v nebezpečí, i když je 30 metrů od země. Dobře, pusť se do toho. Jelikož v něm budeme muset spát při nejmenším tak dlouho, než zjistíme, co se dá postavit na zemi, raději bychom měli mít jistotu. Prozatím budeme spát v oblecích. Ozvalo se zoufalé zaúpění, ale nikdo neprotestoval. McKillianová a Ralston zamířili k hromadě zachráněného vybavení. Doufali, že najdou dost přístrojů, aby se mohli pustit do analýz. Song znovu poklekla na zem a začala odhrabávat půdu kolem 1 z 10 centimetrových špiček. Crawford s Langovou se vrátili do Pod Kane. Mary, chtěl bych... Nevadí ti, že ti říkám Mary? Vůbec ne.
Nemyslím, že by nám velitelka Langová vydržela celých 5 let. Ale raději nezapomínej, že jsem velitelka. Na okamžik se nad tím zamyslel. V pořádku, velitelko Mary. Se smíchem ho šťouchla do žeber. Před katastrofou se sotva znali. Byl pro něj jménem na rozpisu a problematickým členem expedice. Ale žádnou osobní nenávist vůči němu nechovala a teď zjišťovala, že je jí docela sympatický. Co jsi chtěl říct? Několik věcí. Ale možná teď na to není vhodná doba. Za prvé, chtěl bych ti říct, že pokud si děláš... starosti, nebo snad pochybuješ o mé plné podpoře jen proto, že jsem na chvíli převzal velení. Dnes ráno, tak... Tak? Chtěl jsem ti jen říct, že v tomhle směru žádné ambice nemám, odpověděl rozpačitě. Poplácala ho po zádech. Jistě, já vím. Zapomněl si, že jsem četla tvé záznamy. Píše se tam o několika zajímavých epizodách, o kterých bys mi někdy mohl povyprávět. Z dob, kdy jsi byl vojákem štěstěny. Sakra, záznamy přehání. Prostě jsem se tu a tam dostal do nějakého průšvihu a nějak se mi podařilo se z něj zase vyhrabat. A výsledek byl, že na tuhle expedici vybrali ze 100 jiných ukazečů právě tebe. Letěl jsi s námi jako jakási pojistka, muž činu s vysokou pravděpodobností přežití. Možná to fungovalo, ale další věc, kterou máš v kartě je, že nejsi vůdce. Ne, dokážeš spolupracovat s týmem a nemáš problémy s disciplínou, ale raději pracuješ sám. Chceš se teď udělat sám pro sebe? Usmál se na ni. Ne, díky, ale to, co jsi říkala, je pravda. Nijak netoužím komukoliv šéfovat. Ale mám jisté znalosti, které by nám všem mohly být užitečné. A my je využijeme. Jen mluv a já tě budu poslouchat. Chystala se něco říct, ale pak ji napadlo něco jiného. Poslyš, co si myslíš o tom, že tuhle expedici vede žena? Musela jsem se s tím prát od okamžiku, kdy jsem vstoupila do Air Force. Jestli máš nějaké námitky, můžeš mi je stejně dobře říct rovnou. Byl upřímně překvapený. Tohle nemyslíš vážně, že ne? Klidně bych to mohl připustit. Bylo to záměrné, jako ten elektrický bič, o kterém jsi mluvila. Vypadala si, že potřebuješ kapánek nakopnout. A já ti za to děkuji, ale neodpověděl jsi na mou otázku. Ten, kdo vede, vede, řekl prostě. A já za tebou půjdu tak dlouho, dokud povedeš. Tak dlouho, dokud půjdu směrem, který se ti líbí? Zasmála se a dloubla ho do žeber. Vidím v tobě svého velkovezíra, muže, který má tajemné znalosti a radí regentovi. Myslím, že si na tebe budu muset dávat pozor. Já taky vím něco málo o historii. Crawford nedokázal odhadnout, jak vážně to myslí. Odpověděl pokrčením ramen. O čem jsem s tebou chtěl doopravdy mluvit, je tohle. Říkala si, že nejsi schopná vzlétnout s modulem. Ale to jsi nebyla ve své kůži. Byla jsi v depresi a plná beznaděje. Platí to stále? Platí. Pojď se mnou a já ti ukážu proč. Sotva se Crawford v pilotní kabině rozhlédl, byl ochotený uvěřit. Jako u všech létajících přístrojů, od dob větrných rukávů a otevřených kokpitů, i tahle byla šílenou změtí nejrůznějších displejů, přepínačů a kontrolek, sloužících patrně hlavně k tomu, aby vzbuzovali zbožnou úctou každého, kdo o nich nic nevěděl. Posadil se do křesla druhého pilota a mlčky poslouchal. Samozřejmě, že jsme měli záložního pilota. Možná ti to překvapí, ale já jsem to nebyla. Jmenovala se Dorothy Centralová a je po smrti. Já osobně vím, k čemu všechny tyhle vymyšlenosti slouží a jak se s nimi zachází. Co nevím, se může lehce doučit. Některé systémy jsou řízeny počítačem. Stačí zvolit program a vzlétne to do vesmíru. Samo. Dlouze se zadívala na palubní desku a Crawford pochopil, že stejně jako Weinstein dává létání přednost před řízením výzkumného týmu. Dříve byla zkušebním pilotem a létání milovala nade vše. Rukou přejela po přepínačích vpravo. Byly v podstatě stejné jako ty vlevo.
Tohle nás může zabít, Crawforde. Jak se vlastně jmenuješ křestním jménem? Matt? Mete, tohle děťátko musí uletět prvních 4000 metrů jako letadlo. Nemá dost šťávy, aby nás dostalo na oběžnou dráhu pouhou silou trysek. Křídla jsou teď složená. Pravděpodobně jsi je ani nezahlédl, ale určitě jsi viděl model. Jsou lehká, nadkritická a konstruovaná pro atmosféru. Lou říkal, že to bylo jako chtít létat zvanou, ale létalo to. Jenže to chtělo zručnost, nebo spíše umění. Lou to trénoval 3 roky, na nejlepších simulátorech, jaké jsme dokázali postavit, ale pořád zbývalo dost toho, co se na simulátoru vyzkoušet nedá. Vlastně jsme měli štěstí, že nás při přistání neroztřískal na kusy. Moc jsme o tom nemluvili, ale měli jsme k tomu zatraceně blízko. Lou byl mladý a stejně tak centrálová. Oba byli na vrcholu své letecké kariéry. Létali každý den, měli protocit. Byli jedničky. Klesla do křesla. Já jsem na ničem jiném, než na trenažéru, neletěla 8 let. Crawford nevěděl, jestli čeká, že na to něco řekne. Ale byla si jedna z nejlepších a každý to ví. Opravdu si myslíš, že bys to nedokázala? Rozhodila ruce. Jak ti to mám vysvětlit, abys to pochopil? Není to jako nic, na čem jsem kdy létala. Mohl bys stejně dobře... V mysli zapátrala po nejvhodnějším přirovnání. Podívej se, dá se říct, že když někdo umí létat s dvouplošníkem, nebo že je třeba i nejlepší pilot dvouplošníků na světě, že dokáže létat s helikoptérou? Nevím. Neznamená, to mi věř. No dobře, ale faktem zůstává, že ze všech lidí na Marsu si právě ty nejspíš schopná s Podkainem vzlétnout. Myslím, že bys na to měla pamatovat, až budeš rozhodovat, co máme udělat. Sotva to dořekl, dostal strach, aby si nemyslela, že na ni tlačí. Langová přivřela oči a zadívala se do prostoru. Nezapomínám na to. Odmlčela se. Myslím, že pokud bych se o to pokusila, byla by to pro nás šance 1:1000. Uděláme to, jestli budeme muset. A to je tvoje práce. Najít lepší možnosti. Jestli zjistíš, že žádné nejsou, dej mi vědět. Tři týdny později se kanion Tarsis změnil v dětský zábavný park. Crawford proto vhodnější označení nenašel. Každá z plastových špiček rozkvetla v působivý větrný mlýn a žádné dva nebyly stejné. Byly tam maličké větrníky, necelých 10 cm vysoké, s horizontálními lopatkami. Byly tam i obrovské plastové větrné mlýny, které by nevypadaly nijak nepřirozeně na kterékoliv farmě v Kansasu. Některé dosahovaly do výše až 5 metrů. Vyskytovaly se v nejrůznějších barvách a tvarech, ale všechny měly lopatky potažené průhlednou blánou, připomínající celofán, a všechny vířily v prudkém marzovském větru jako větrníky. Crawforda napadlo, že to vypadá jako větrná elektrárna postavená gnómy. Skoro je viděl, jak pobíhají mezi vířícími lopatkami. Song si jeden větrník zabrala pro sebe. Ještě pořád nad ním nedůvěřivě vrtěla hlavou. Nedokázala vyhrabat jeho dlouhé, izolované kořeny, ale dokázala změřit, jak hluboko jdou. Prorážely vrstvu nepropustného permafrostu až do hlouby 20 metrů. Půda mezi větrníky byla pokryta třpitícím se plastem. Ten tvořil druhou hlavní součást důmyslného řešení, které rostliny zvolily pro přežití v podmínkách Marsu. Větrníky využívaly energii větru a plastová vrstva na Zemi byla ve skutečnosti tvořena 2 tenunkými fóliemi, mezi kterými proudila voda.
Voda se ohřívala sluncem a pak byla čerpána proti permafrostu, který postupně rozehřívala. Pořád mi tu něco chybí, vykládala Song minulý večer, když shrnovala své poznatky. Martimu se nepodařilo najít mechanismus, který by těm věcem dovoloval růst za pomoci trávení písku a kamení a jeho přeměny v plast. Musíme tedy předpokládat, že se tu nachází rezervoár něčeho jako surové nafty, možná sloučené s vodou. Odkud by se tu vzala? Zeptala se Langová. Slyšela jsi někdy o teorii velkých marsovských cyklů? No, vlastně je to víc než jen teorie. Kombinace polárního sklonu Marsu, procesního cyklu a excentricity oběžné dráhy dává asi 20 000 let dlouhá, periodicky se opakující období. Přestože jsme přistáli v létě, tady se nacházíme uprostřed Zemi. Teorie praví, že pokud je na Marsu život, mohl se přizpůsobit těmto dlouhým cyklům. Studená období, kdy voda a oxid uhličitý na pólech mrznou, přečkají spory v hibernaci a probouzejí se, když voda roztaje natolik, aby umožňovala životní pochody. Vypadá to, že jsme místní rostliny zmátli. Díky vodě, která unikla z naší kupole, jsme v nich vzbudili dojem, že už je léto. A co suroviny? Zeptal se Ralston. Téhle části modelu, který společně vytvořili, pořád ještě tak docela nevěřil. Byl laboratorní chemik specializovaný na anorganické látky. Způsob, kterým zdejší rostliny vyráběly plast bez použití vysokých teplot, čistou katalýzou, ho mátl a znervózňoval. Přál si, aby ty bláznivé větrníky vůbec neexistovaly. Myslím, že to mohu vysvětlit, řekla McKillianová. Ty organismy jsou zvyklé nic nepromarnit. Pokud by se tu opravdu nacházelo nějaké staré ložisko ropy, spotřebovali by je během několika málo cyklů. Z toho vyplývá, že to, co si představujeme jako ropu, musí být ve skutečnosti něco jiného. Musí to být pozůstatky minulé generace. Ale jak se ty pozůstatky dostaly do takové hloubky, zeptal se Ralston. Člověk by čekal, že budou blíž k povrchu. Za pouhých 12 000 let je vítr nemohl pohřbít tak hluboko. To máš pravdu, přitakala McKillianová. Určitě to nevím, ale mám teorii. Jelikož tyhle rostliny nic nepromarní, proč by nemohly konzervovat sami sebe, když uhynou? Vyrůstají ze země. Nebylo by možné, aby se do ní zase vrátili, když se podmínky začnou zhoršovat? Přitom po sobě zanechávají spory. Rozesévají je do půdy. Tím způsobem si zajistí, že když ty horní odvane vítr nebo je sterilizuje ultrafialové záření, zůstanou alespoň ty pohřbené hlouběji. Jakmile se rostliny stáhnou k hranici permafrostu, rozloží se na organickou kaši, jejíž existenci předpokládáme, a je to trochu komplikované, že? Mně to připadá docela rozumné, ujistila i Langová. Jako pracovní teorii to beru. A teď, co létající spory? Ukázalo se, že tohoto hypotetického nebezpečí se obávat nemusí. Ve vzduchu se sice spory vyskytovaly, ale kolonistům nebyly nijak nebezpečné. Rostliny napadaly pouze jistý druh plastu a jen v jistých stádiích svého vývoje. Jelikož se stále měnily, bylo třeba mít se před nimi na pozoru, ale vzduchová propust modulu a takové obleky byly prozatím v pořádku. Posádka se tak mohla těšit dobrodiní spánku bez skafandrů. A pořád bylo co dělat. Většina fyzické práce spadla na Crawforda a do jisté míry i na Langovou. To je zblížilo. Ostatní tři kolonisté byli z práce uvolněni, aby mohli pokračovat ve výzkumech, protože bylo zřejmé, že jejich šance na přežití závisejí velkou měrou na pochopení prostředí, ve kterém se nacházejí. Crawfordovi a Langové se podařilo zachránit většinu kupole. Za pomoci lepícího zařízení a laserů z ní vyrobili menší funkční kupole. Vztyčili na převisu holé skály. Přebudovali vývody ventilace tak, aby se pod podlahou nehromadila vlhkost a podnikli i na bezpečnostní opatření. Teď spali v takové komoře uvnitř kupole a střídali se na hlídce.
Pravidelným nácvikem se jim dařilo přecházet z hlubokého spánku do plné pohotovosti během 30 sekund. Neměli v úmyslu se nechat znovu zaskočit. Crawford odvrátil pohled od divoce vířících rotorů větrníkových rostlin. Seděl spolu s ostatními v kupoli, v takovém obleku, ale bez přilby. To bylo maximum, co Langová dovolovala kdekoliv mimo provizorní ložnici. Song Xiu Li seděla u rádia a podávala zprávu na Edgara Rice Borouse. V ruce měla čerpací jednotku, kterou odoperovala z jedné z rostlin. Skládala se ze sady 8,5metrových lopatek, volně se otáčejících na flanelových ložiscích. Níže byly rozličné malé převody a samotné čerpadlo. Pohrávala si s ním, zatímco mluvila. Vlastně to nechápu, přiznal se Crawford polohlasně Lucy McKillianové. Co je tak revolučního na obyčejném větrníku? Je to celé nové pole výzkumu, zašeptala McKillianová. Jen si to představ. Na Zemi se přírodě nikdy nepodařilo vynalézt kolo. Občas jsem přemýšlela, proč vlastně. Jistě, kolo má také svá omezení, ale jinak je to báječný vynález. Jen se podívej, co jsme s ním dokázali my. Ale v přírodě se veškerý pohyb omezuje na přímočarý vratný, tedy nahoru a dolů, dovnitř a ven, stisknout a uvolnit. Nic na Zemi neběhalo pořád dokola, dokud jsme to nepostavili my. Zamysli se nad tím. Crawford se zamyslel a pochopil. Pokusil se vybavit si nějaký pozemský organismus, ať už rostlinný nebo živočišný, který by využíval cyklický, otáčivý pohyb. Na žádný nepřišel. Song skončila hlášení a předala mikrofon Langové. Než ale mohla začít, ozval se Weinstein. Dohodli jsme se tu na změně plánu, řekl bez jakýkoliv okolků. Doufám, že to pro vás nebude šok. Když se nad tím trochu zamyslíte, zjistíte, že je to logické. Za 7 dní odlétáme zpátky na Zem. Příliš je to nepřekvapilo. Borouse už jim dal všechno, co mohl, ať už se jednalo o zásoby nebo informace. Zbývala mu poslední kapsle, kterou ještě mohl odeslat. Potom se jeho přítomnost stane pro obě skupiny jen přítěží. Byla to svým způsobem ironie, mít dvě tak silné kosmické lodi a nemoci se dostat s jednou k druhé. Rozhodnutí bylo plně na posádce Borouse. Přepočítali jsme vše na sníženou hmotnost. Bez vás 20 a 6 tun vzorků, které jsme měli povolené. S použitím paliva, určeného na vaše vyzvednutí, můžeme využít rychlejší dráhy k Venuši. Termín odletu z oběžné dráhy Marsu je v takovém případě za 7 dní. Zašleme vám ještě jednu kapsli se vším, co nutně potřebujeme. A kromě toho, pomyslela si Langová, je to tak mnohem dramatičtější. Vyrazit ke slunci po náhodné kometární dráze se spižírnou vybrakovanou vstříc osudovým setkáním. Rád bych slyšel váš názor, pokračoval Weinstein. Tohle rozhodnutí ještě není konečné. Všichni se podívali na Langovou. Uklidnilo je, když zjistili, že je klidná a neotřesená. Myslím, že je to dobrý nápad. Jen ještě jedna věc. S myšlenkou, že bych mohla vzlétnout spod Kane, jste se už rozloučili definitivně? Neber to jako urážku, Mary, řekl Weinstein jemně. Ale ano, rozloučili. Odborníci ze Země tvrdí, že to nemůžeš dokázat. Zkoušeli to, sehnali několik skutečně dobrých pilotů a posadili je do simulátoru. Nedokázal to ani jeden a myslím, že bys byla taková výjimka. Mě to vysvětlovat nemusíš. Já to vím stejně dobře jako kdokoliv jiný. Ale i šance jednak miliardě je lepší než nic. Myslí si na Zemi, že má Crawford pravdu a že je naše přežití teoreticky možné? Následovalo dlouhé mlčení. Co se dá dělat, Mary? Budu k tobě upřímný. Myslím, že to možné není. Pevně doufám, že se mýlím, ale neočekávám. Díky za morální podporu, Winnie. Vždycky si věděl, jak člověka povzbudit. Mimochodem, ten druhý návrh, ten, že se k nám spustíš v náhradní kapsli a zachráníš naše zadky, ten už si taky definitivně odepsal?
Ostatní se usmáli a Song potěšeně vypískla. Weinstein rozhodně nebyl nejoblíbenějším mužem na Marsu. Mary, o tom jsme se už přece bavili, odpověděl vyčítavě. Byla to velice jemná stížnost a o to významnější, že jí nevyčetl neformální oslovení. Zřejmě se rozhodl nebýt na odsouzence přísný. Prověřoval jsem to. Dokonce jsem požádal o povolení předat velení, ale země mi to zamítla. Nemohu riskovat životy celé expedice. Já vím, zavolám ti zítra. Vypnula vysílačku a opřela se. Zatraceně, kdyby země schvalovala toaletní papír, tak by se ani... Švihla dlaní do vzduchu. Co to sakra žvaním? To je pošetilé. Nemám ho ráda, ale má pravdu. Vstala a hlasitě vydechla. Pojďme, posádko. Máme toho hodně na práci.